že zaraz lidi, vítá vás Marquinhos reakce. Je to naše první video a dneska se kouknem. Schoval jsem se uprostřed bludiště před naštvaným kurýrem, doručí objednávku. To by mě taky zajímalo, takže se jdem na to kouknout. Právě jsme uprostřed obrovského balonkového bludiště a já si jdu právě teď objednat jídlo. Hele, mám chuť na jednoho Big Maca, takže si objednáme Big Mac, nebych si dal taky. Na to místo, kde teďka jsme. No a jiné instrukce pro kurýra. Jsem uvnitř bludiště. Hodně štěstí. Lol. Ten až zjistí, že musí dovést jenom blbej Big Mac. Lol. Uprostřed bludiště, tak se nebude fakt rád. Objednáváme do balonkového bludiště. Objednávka odeslána. Za 10 až 20 minut tady bude. No tak jo, tak to už se těším. Čekáme těchhle 20 minut na objednávku, tak se pojďme porozhlednout po tomhle bludišti. No a do tohohle baťohu jsem si připravil několik triků, pomocí kterých to bude mít kurýr fakt těžký mě najít. Tak právě vcházíme do strašidelné části, která je celá tmavá a jsou tady prostě různý monstra. Tady jsou takovýhle oči, tady jsou pavouci a tady je dokonce takovejhle obrovský Pennywise. No a právě do téhle strašidelné. To musí dát práci teda to postavit celý balankový jako bludiště. A koukal jsem, že tam jsou jako nějaký škvíry, že to tam jako je vidět mezi těma balonkama. Částě jsem si připravil převlek, ve kterém mě kurýr Voltu určitě nerozpozná. Ten kostým je kostým Luka. Takhle dám na sebe tuhle plachtu. Já mu teďka přidám na ten kostým tyhle ty skvělý černý duchovský oči a přidám mu to tam s To si nemyslím, že by to jako mohlo držet. pomocí těch lepících žvíkaček. A ti tady přilepím jedno oko. Tak, nemyslel jsem si, že to bude reálně držet. No a myslím si, že takhle bych mohl dost dobře splynout s výzdobou a kurýr mě nepozná, že tady vůbec jsem. Jdeme na další trik. Ok, pokud jsi šel teda teďka dělat pasti na kurýra a měl co nejtěžší hledání, mezi tím já tady budu čekat na kurýra. Já mu potom ukážu pokecovou fotku, aby věděl, koho hledá, a potom mu řeknu, že pokud ho najde, tak dostane dýško těch 5000 korun. Doufujeme, že to přijme a to bylo? Já mu potom ukážu pokecovou fotku, aby věděl, koho hledá, a potom mu řeknu, také že pokud ho speedrun, najde, borci. tak dostane dýško těch 5000 korun. Doufujeme, že to přijme a je tady asi třeba tak za 15 minut. Jako další past, kterou mám na Volt kurýra připravenou, je to, že tady mám svůj merch, který nechám rozházený po zemi jako stopu. Jako první tady položíme Pockets Drink merch z nový kolekce, takhle na zem. A jako další položíme tady tyhle ty Pockets brýle, který dáme jenom takhle o kousek vedle. No a jako další to musí mít Pockets mikinu. Hej, to musí mít reálně domluvený, dámy a páni, protože to nějak nejde. To musí mít domluvený s nějakou toho obsluhou určitě, protože si myslím, že by to tam jen takhle nemusel dávat. Ale necháme se překvapit, co na to tam řeknou. Která je prostě s hvězdičkama a taky mi přijde jako hrozně cool, ale místo toho půjdu na druhou stranu téhle zdi a budu na něj koukat za zdí. Jak si myslí, že mě každou chvilku najde, ale místo toho akorát do slepý uličky. OK, na to se těším. No a jo, Volt kurýr už by tady měl být za 10 minut, takže já si myslím, že je čas jít už na další past, aby se to všechno stihli připravit. Další mes, když bude uvnitř tady téhle chobotnice, já vím, není to úplně nejlepší, ale pokud Volt kurýr už bude fakt blízko, tak je to moje jediná schopka tady v téhle obrovské místnosti, takže tady není moc kde se schovat, tohle takový slabý místo. Takhle to vypadá uvnitř, já vím, nejsem tady úplně nejlíp schovaný, ale víte co, tu se lehnu, to mě nebude vidět. Vidíte? Není mě vidět. Tohle si myslím, že aspoň na chvilku jako skrýž by mohlo fungovat. Ale co on to nemyslel? Což ten kurýr půjde jakoby z druhé strany. Protože já jsem si všimnul, jak si můžeme všimnout. Protože tady není že, počkejte, slabý místo. Takhle to vypadá uvnitř, já vím. Že vidíte, za ním tam je normálně vidět. Takže kdyby on šel z té druhé strany, tak ho jakoby uvidí. Nejsem tady úplně nejlíp schovaný, ale víte co? Tu se lehnu, to mě nebude vidět. Vidíte? Není mě vidět. Tohle si myslím, že aspoň na chvilku jako skrýž by mohlo fungovat. Jako další takový trik jsem si vzal další kostým a tentokrát je tenhle kostým banánu a když bude na banán. svůj obličej, aby mě nepoznal. Toho určitě zmate a určitě nepozná, že to je ten člověk, který mu má dovízt Big Mac. To nemůže poznat. Po celém areálu se pohybují lidi v kostýmech, takže mezi ně bez problémů zapadnu. No nic, Volt mi píše, že tady kurýr bude za 5 minut, takže se jdu schovat. Doufám, že se mu nepodaří mě najít. Bez tím, co jsem se schovával, dorazil kurýr s mojí objednávkou. OK, takže každou chvilku by tady už měl být kurýr, tak se na něho teda počkáme. Kamo, to je on. No. Dobrý den. Dobrý den. On to je strašně mladý hoch. Takže třeba to má jako brigádu. Tady objednávku jídla, vy jste Matěj. Matěj je někde tady v tomhletom bludišti. Hej, to musí mít naprogramovaný to zvuk, aby ho nebylo slyšet, že takhle plně jako nemůže mluvit. Jako může takhle mluvit, ale jako zní to docela jako strašidelně. A já bych se vás chtěl, jestli byste mu to nechtěl doručit tady, že byste ho šel hledat. Ale já se omlouvám, já mám ještě jako hodně objednávek. To chápu, ale já bych vám nabídl těch 5000 dýško, pokud byste ho šel teda hledat tady. Na kam to natáčíte, jako YouTube nebo TikToky? Je to prostě jenom takový video, že prostě chceme, aby nám prostě Volt kurýr donesl objednávku do bludiště. Ale to zní celkem dobře, venku je stejně teplo, takže radši tady vevnitř nebudu pobíhat. A vydělám si hlavně víc, než kdyby jsem jako jídlo rozvážel, takže proč by ne? Tak dobrý, tak super, tak já vám teda ukážu tu fotku a
a můžete jít zase na to. Já mám jenom ještě tady připnu mikrofon, aby vás bylo slyšet. Budu se snažit, aby mě šlo nějak rozumět, ale bude to komplikované. A tam ukázal kurýrovi moji fotku, aby věděl, jak No, vypadá je a fotka. hledání začíná. A to je jako dětský bludiště, takže tady to snad nebude problém někoho najít. Na to najdu, zatím tady nic nevidím, tak si vyskočil, ale tady nic stejně nejde vidět přesto. Takže hledáme. Čau, hej, proč mi hej, jako neříkám nic, ale jako kurýr už jako začal hledat, tak doufám, že jsi připravený. Hej, tak pojď rovně, jako já jsem šel vybredy, si myslím. Snad tě nenajde, kámo. Ty už jsi s ním teda, jo? Jo. Je teďka tady to přede mnou trošku. Dobrý, no tak jo, hlavně, ať nevíš, co to je, jak to teda. Hlavně buď ready, jo? Jasně, neboj, čus. Hej, tak tohle je velice zajímavý hledat někoho. Youtubera, kterého jsem nikdy neviděl. Tady v bludišti nic vidět není a jsem bez slepý. GG, on ho neviděl nikdy. Teď se klasicky, už mě to moc nebaví teda, ale půjdu dál, no. Tady to vypadá nějakou tmavší část, takže tam by se mohl schovat, tak snad budu mít víc štěstí, no. Strašidelná výzdoba. On je doslova hnedka u mě, kámo. No, strašidelná výzdoba tady. A pokec. Klauni, pavučiny, pavouci. Ty vole, fůha, pavouk. No nevím, kam bych se tady schovával do bludiště, jako mezi ty balonky se nalíst nedá, takže promyšlený se mi to nezdá na hledání tady. Kámo, tak to bylo extrémně těsný. On doslova kolem mě teďka prošel a říkal, že se tady není kde schovat. Takhle mi bude hledat fakt dlouho, ale já doufám, že to možná i vzdá a nevyhraje těch 5000 korun, ale uvidíme. Jdeme rovnou na další past. Ale ukaž mi tu fotku ještě, protože já nevím, či tušení jak vypadá, viděl jsem tady pár lidí, ale nějaký popis nebo tak něco mi musíš pomoct. No tak jediný, co vám jako o tom můžu říct, je, že se jmenuje Pokec, je mu 19 let. Na sobě mívá furt jenom tady tohleto merch teďka, protože ho má hrozně rád. Vidím, že za nějakýma stříbrnýma balonkama nebo tak něčím, takže bych to viděl jako další plán, co bych hledal. Nebyl tam Lebon, jako, tam se mi zdál, že někdo šel takový podobný. To je jediný chlap, který jsem tady zatím tak nějak viděl. Jdeme za ním, největší šance ho najít. Podle Bousu toho nebyl, takže spůlám zatím. Ježiši, nějaké věci na zemi. Je to stejný, co měl na tričku, takže je to 100% od něho. Hej, snaží brýle si dostanu, nebo jak můžu to nechat? A ještě tady nějaký balíček. Pokec. Tak jako, Ty jo, tam je, jo. tady nachystaný, nebo mikina, dobrý, to jako asi nepotřebuju moc. Ale jsme ve slepý uličce, takže nechápu, co tady dělám. Už mě to pak nebaví, už ho hledám dlouho celkem a nic jsem neviděl. Nic se hledat dál. Dobrý den, já jsem tento si objednal ten Volt, hele, já jsem hnedka na druhé straně zdi. Nedělá se prdele, hnedka tady zaroval. Kámo, on už nezadnou, zdráme, ale dobře jsme ho chytili na další past. Ty vole, třeba on spadl. Kamo. Zdrhneme. Tady. OK, myslím si, že jsem mu zdrhl, protože tady je hrozně lehký zdrhl. Je. To znamená, že musím zrychlit tempo a myslím si, že bych ho mohl najít. Tak právě vycházíme z toho samotného bludiště do té obrovské části. Ale hele, já jsem si sem doprostřed bludiště objednal Volt, tak když bys věděl Volt kurýra, tak mu neříkej, kde jsem, jo. Ale já jdu tam dozadu. OK, tak díky. Tady si můžu nechat udělat nějakou malbu na obličej. Takže jsem si nechal udělat tetování, aby mě kurýr jen tak se to nepoznal. Hej, ukáž, jo, teďka mám takovýhle pavouka prostě na obličej, to hustý. Hele, podle mě s tím mě fakt nepozná. Ale dobrý, potřeba si udělat tady jako dalšího. Jo, tady to vypadá, že je celá další místnost, to jsem ještě neviděl. Ale ne, že by tady byla taková ta stříbrná věc na té fotce, konečně, někde. Bože, tady to je velký, tak kde ho mám hledat? A oni jsou tady, já se jdu schovat do chobotnice. Doufám, že mě fakt nenajdou, kámo. Zůstanu tady chvilku schovaní a potom musíme pak zdrhnout do dalšího vchodu, kde pokračuje to bludiště, kámo. Já už nemám moc kam utíkat. Tady to je fakt velký, já nemám šanci ho najít, se mi zdá už, jako čím díl tady jsem. Tam je, kámo. Tak jo, zdráme. OK, tohle je další část. Já si myslím, že je čas nandat další převlek, protože kurýr už je fakt blízko. To bude hrozný, ale jdu se zeptat. Nemám šanci jinak najít vůbec. Ale neviděl jsi tohle? Ne? Já jsem se s tím nechtěl hrozně bavit. Na té chobotnice z druhé strany a zezadu. Já nevím, kde může být s těma balonkama tady někde vzadu, nebo kde bych ho měl hledat. Tak já už jsem na místě, kde mám připravený další trik a to je tady ten kostým banánu. Musím se od něj rychle oblíct, protože kurýr je jenom o jednu místnost vedle. A trošku se bojím, že mě za chvilku najde. Ale jo, hele, tohle si myslím, že je docela nenápadný. Samozřejmě, můj obličej by asi poznal, proto si ten kostým dám takhle, aby mě nepoznal. Tady si myslím, že to je dobrý místo na to se nějakým způsobem schovat. No jo, já si myslím, že tady můžu kempnout a na nějakou dobu mám skrytí podle mě dobrý. Tak čus. Hej, tady už bloudím tak dlouho. Tohle vypadá dost podobně, to už jsem něco takového bylo na té fotce, ale není to vůbec ono, takže těžko říct. Už se mi to nechce ani snad, jako už mi to ty peníze nestojí. Měl jsem dál jezdit. Tady vidíte Kumbu Nimbus, jak se točí na planetě Zemi, zeměpis, můj oblíbený předmět na škole určitě. Maturoval jsem z toho letos za 2, úplně luxus tady. Pokračujeme, OK. Tady něco jak hej, to nepoznám, co to je, to by mě zajímalo, kdo to navrhuje, tady ty designy. Vedle toho někdo stojí. Ukaž mi tu fotku na tom telefonu, jestli bys mohl, prosím tě. Můžu se zeptat, neviděl jste tohle. Tady pána Matěj se jmenuje.
Ne, víš, tohle bylo divný. Já jsem tak nerad s někým bavil, vždycky mě tak jako Ty kokos, mega nenápadný. pošlou do háje. A tady to je slepý. Sakra. Tak jo, tohle to už bylo fakt těsný. Já se ani nedivím, že mu to nedošlo, protože my jsme mu neřekli, že já tady budu v kostýmech a tak dále a že mu to bude těžší, takže on tady s tímhle vůbec nepočítá. Dobrý, já už si ten kostým zase sundám a zdráme na druhou stranu blodiště. Chodím tady mega dlouho, už mě to nebaví hlad a hej, to bylo. Ježišmarja, to je on, rychle pryč. Ona je hnedka za mnou, kámo. Ale já si myslím, že jsme skončili. Ježiš, já budu muset 5000 korun, kámo. Já doufám, že se nedostanu slepý uličky teda. Mám zmazanou kaničku. Haha, kaničku. Já tady někoho srazím totálně, to ne. Já jsem žalína. Okej. My jsme se ještě nepotkali. My jsme se ještě nepotkali. Matěj. Jo, já jsem taky Matěj. Má náhoda. Takže- Jsem to viděl. No, takže tady máte, pánové, to jídlo. Jo, konečně, no. To bylo to náročný to bludiště jako daný sídlo. To nevíš, jak to bylo těžký. Já jsem tam pobíhal fakt neskutečně dlouho. Tady máte ten týško, který jsem vám slíbil. Do 5000 korun, takže tady máte. Ještě děkuju. Ale já děkuju jako daný zvol. Mě by zajímalo, jestli to bylo fakt jako pravý, ale vypadá to, že ty peníze jsou jako pravý. Tady dovnitř bludiště muselo být fakt náročný, takže konečně mi to přijelo. Jako dobrý, no. A vydávejte odběr pro víc videí. Zatím čau. Tak jo, ne, reklama. Dobrý, já se s vámi taky loučím. Markyňos reakce. A zatím...